Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem z hry Stardew Valley. Jsem trošku tady rozšířil farmu, lehce tady, takhle vlevo. Abychom našetřili více peněz, protože potřebujeme ten kurník. Ne, moje cestička. Zničil jsem si chodník. Ach. Ne. Tak, pozbíráme fazole. Tohle to je už u toho? To ještě není, že jo? Jop. Je. Na tohle to potřebujeme vajíčka. A na vajíčka potřebujeme kurník, že jo? To je jasný. Tak, dneska by měl být hlavně květinový tanec. Takže to je další věc, kterou budeme muset nějak přežít. A zvládnout Earth Crystal, cihličky, tohle, a dáme sem i artefakt, ten je od 9, myslím, že ten festival, takže si stihneme ještě něco zalejt tady. A budeme moct se vydat. Dneska bych asi do dolu nešel. To stejně nebudeme stíhat. Takže bych spíš se podíval na ten květinový tanec. Tam byla možnost, co mi starosta Louis posílal teďka zprávu, že si můžu vzít nějaký rande sebou. Problém je, že já jsem na ty vztahy tady moc nehrál, takže to... S nikým jsme to tady nedali dohromady a nevypadá to dobře, takže se tam asi jen tak ukážeme, aby se neřeklo a došla voda a půjdeme zase asi domů, protože co tam budeme dělat, když tam skoro nikoho neznáme, že jo? Protože jediný, s kým máme nějaký trošku dobrý vztahy, je Jody Robin. Obě jsou tak nějak zadaný. Takže tam nám asi pšenka nepokvete. A už nám to dává zprávu, že květinový tanec začal v lese. Já ale nestíhám zalejt všechny naše kytky. Tak přijdem pozdě o něco, no. Nikdo nechodí včas. Vždycky všichni chodí pozdě. Tak. Bude to chtít ale strašáka asi upgradeovat. No, upgradeovat, tady postavit novýho, to už jsem chtěl vlastně minule. A nějak jsem se k tomu nedostal. Tohle je fakt nuda, to zalejvání. To z té hry to fakt dělá Farming Simulator. Ale nemyslím jako Farming Simulator, jako ten normální na PCčku, ale Farming Simulator normálně někde na Facebooku. Což není simulátor, což je nějaká klikačka pitomá. Tak, máme hotovo a jsme úplně grogy, což je teda super. Můžeme si vyrobit aspoň nějakou tyčinku takhle v rychlosti. Teda potřebujeme šišky nějaký taky najít. Ale vyrobíme si... Ne, tady. Tak. Tak, no to nám teda moc nepřidalo. Kde je vůbec ten květinový tanec, ale? Na okraji lesa. Ty bláho, kde to může být? Taky pocit, že to je někde tady, to je, není to tady, tady to bude někde. Půjdem dolů. Sakra. A.
Že by? Aha! Nemůžu ani na mapu jít. Hele, jsem dostal semínka. Máme Huga, jak ho můžeme? Nemůžeme nějak. Tady můžu na mapu, aha. Kde jsem ale? Mě to neukazuje vůbec na té mapě, já jsem šel dolů. Já jsem někde úplně zmizel sem. Nazdar Pierre. Co si můžu koupit? Košík kytin. Ty vole, já už dneska mám dost. Košík kytin, košík květin. Za 1000 zlatáků, no to víš, že jo. Já jsem si měl vzít kytky vlastně sebou, já jsem idiot, co? Teď tam mám spousta kytek. Hele, tak dáme, koupíme kytky dvě a někomu to dáme, třeba vylepšíme s tím vztahy. Jo, vy jste spolu, jo, děcka. Ano, můžu se jí zeptat, aby byla mojí taneční partner, no ale tady s Elliotem asi ne. Eliota se taky můžu zeptat, aby byl můj taneční partner. Dobrý, jdeme dál. Jdeme dál, hoši. Nazdar Shane. Tady omáčku žere. Pem. Tak tohle je život, chlapče. Počkej, cože? Jsem to nes... Tady... Vili, rybář Vili. Měl jsem si vzít rybářský prut. No, to je pravda, Vili, to je pravda. Já nechci... Co ty? Ne, počkej, ale... Počkej, tady byla možnost někde... Abigail. Opravdu nesnáším tancovat před všema. Je to tak ponižující. To máš pravdu, Abigail, to máš pravdu. Čau, Evelyn. Pracovala jsem na těchto květinových aranžma celý týden. Líbí se ti? No to víš, že se mi líbí, jsou krásný, prosím tě, vyzdobený, to tady máš hezky. Kytky. Sotva je vidím. George. Počkej, George. Je tu moc jasno. No. To trošku je, ale George. Starosto. Měli bychom začít ten tanec, ale ještě ne, ještě jsem se tady se všema nepokecal. Hayley, no jo, princezna tady samozřejmě poskakuje jak místní kolo. Cvičím si taneční pohyby. Musí být perfektní, no to víš, jo. Počkej, ještě, že ano, no, ale ta by se mnou nebyla ani kdybych uměl tancovat. Tady naše gilda dobrodruhů. Marlone, Marni dneska vypadá krásně, nebo hezky, sluší to. Marlone, že ty jedeš po Marni. Láska je ve vzduchu a já jsem stále sama. Marni, šš, hej, tady, Marlon. Počkej, je to Marlon? Já, asi je to Marlon, jak se jmenuje, teď jsem tam viděl to jeho jméno. Kde jsi, Marlone? Co ty jsi zač, tebe jsem? Tohle to bude ten kouzelník. Sebastian je single, no to je super. Proč já mám Lea má jenom takhle. Vili není single, jo. Vili je zadaný, wow. Hayley je single. Shane, ten mavej Shane, ten emo Shane, ne, to je Sebastian. Aha, a kde je Shane? Nebo jsou tam dva Shaneové? Sam, Pien. Shane, to bude jiný Shane. Marnie. Tak jak to, že Marnie není single, když je single? Možná mi to píše spíš jenom ty, který já můžu zbalit. Po mně jela Maru. Půjdem najít Maru a dám mi kytku a bude. Hele, tady Marlon po tobě jede, tak potom večer můžete, víte co, tady někde za bukem. No,
Nazdár, Linusy. Kde je o tebe pěkný, že se mnou mluvíš. Hele, Linusy, to víš, že si s tebou pobavím. Jaro už skoro končí. Jaká škoda. No, to je opravdu škoda, protože mi zhníje veškerý pole. Hele, Linusy, já mám taky pocit, že ty jsi v tom příběhu tady trošku ještě takovej důležitý. Že tam ještě něco bude. Že nejsi jenom tady místní blázen. Harveyho teda fakt nechci. Penny, hele, Penny, ty jsi fajn, ale ježíš, mohli byste zdovolit, já chci tady za Maru. Maru, hele, počkej, Maru. Já jsem se jí zeptal omylem a ona řekla ne omylem, řekla ne. tak promiň, no, že jsem se tě zeptal, tak já zase jdu. Čau, Klinte. Emily. On chce tancovat s Emily. Kdo je Emily? To je tahle Emily. I'm stuffed. jsem plná. Zkoušel jsi už ten červený žele? Ještě ne, hele. Ještě jsem neskoušel červený žele. Přála bych si, aby Pierre strávil nějaký čas se svou rodinou. Počkej, a ty jsi jeho rodina? Nebo jsi jeho milenka? Nebo co jsi? To bys byla nějaká hodná milenka. já si tady nemůžu ani nikomu dát kytky, tak já jsem na... Hele, Jody, budeš dneska tančit, doktore? Hele, asi ne, hele. Ptal jsem se Maru a tam mě dala košem, tak asi ne. Vzduch tak hezky voní se všemi těmi květinami, no jo. asi jsme se už tak pobavili se všema důležitýma. To odstartujeme, jo? Starosto. Jdem na to. To nezdržujem. Kde já jsem? Já jsem tady v rohu. No jo. Tak, jak tancujete, holky? Jo, ona Maru už tancuje, aha. Tak to jo. Proto se mnou nechtěla tancovat. Buď to je to nějaký zpomalený, anebo ty tanečníci jsou z domova důchodců. Tak to byla zábava, časí domů. Wow, OK, tak to jo. No, dobrý. Hele, tady zasedíme tyhle ty semínka aspoň. Když už nic. Kytky dáme do toho. Jsme neměli šanci to nikomu dát. Ještě shooter. Ne, sem. Tak a jdeme chrápat. Všechno jsme prodali. Co se dalo, jsme prodali. Nazdar, pes. Jdeme spát. Oh, level 4 farming. Jsem dostal nějaký achievement. Greenhorn. Můžeme preserver's jar. To by nějaká jakoby... Nevím co. Možná jako zavařovačka nebo něco takového. Železný plot. To je super, no. Zvlášť ještě, když jsem nenarazil na žádný železo. To je fajn. A nový recept na kraftění basic retaining soil. To je nějaká půda, ale vůbec nemám páru, je jaká. 1000 za brambory, ne za farmení, celkově. 480, 120, 200, takže 100 dostávám za stříbrný, 80 za normální, 120, jasně, dobře, už to chápu. Ale to už si myslím, že jsme se o tom, už jsem na to narazil minule, ne přece. Říkal jsem, že to chápu a teď už jsem to zase nechápal, asi. Tak, co nám se zase urodilo? Tady se nám urodily brambory. A tady se nám urodilo... kapusta. Tohle se nám ještě neurodilo. Dobře. Budeme muset... jednak zalejt
to necháme ale pak na večer. Jednak prodat. Tak. Pojďme do dolu se podívat. A jestli se pojďme podívat do dolu, tak si nebudu brát ty věci, ale... Tak. Necháme si tohle. Jsem teda chtěl jít ještě za pěrem, ale půjdem za pěrem, koupíme si ty semínka nějaký a půjdeme se semínkama do dolu. Máme už dvě úrovně, tak tam se nám vejde něco. Jo, než je zavřeno, sakra, kolik je? 9. Aha. 9. Popelnice nic. Nějaký nic, prázdno v popelnicích. Co tady na klinice? Tady taky zavřeno, taky o 9 až. No, jak jsme na tom teďka s kalendářem? Příště má Pierre a Emily. Quest je... Mít, jo, chceš furt tu rybu, na tu rybu ti dlabu, hele, to ti fakt dlabu na rybu. Protože to chytání ryb je tady fakt otřesný. Co ten quest, Introductions 27, já jsem chtěl jít za tím kouzelníkem, hele, pojďme za kouzelníkem, kašlám na důl teďka. Musím jít za kouzelníkem, ještě jsem tam nebyl. Raising Animals, to je tenhle quest. Wizard Tower. Lead 40 level mine. Jdeme. Tak otevři Pierre, já to vezmu přes Pierre a pak na farmu a pak půjdeme tu doma a do věže, jasně. Tak dělej Pierre, Pierre! Nebo půjdu do Martu, ale co tady píšeš? Co tady je napsáno? Proč to nemůžu přečíst? Pierre, no hurá. Nazdar. Tak, co si koupíme? Brambory. 9 brambor. Šest tohodle, aby stačilo. Jenom nahradíme to, o co jsme tam přišli. Jo, počkej, no. Ne, jo, takhle. Dobrý. Nebo to rozšíříme? Ne, kašlu na to. Nebudeme rozšířovat nic. To nebaví zalejvat. Potřebuji ty ostříkovače, jenže na ostříkovače potřebuji železo, že jo? A na železo potřebuji do dolu. A potřebuji asi někam hluboko do dolu, protože zatím jsem teda neměl štěstí a nenarazil jsem na žádný železo. Tak. Ticho buď. To jsem jenom já. Kudy ma jdu, pro boha? Kudy ma já to jdu? Ne, to není. To spadlo do vody. Tak. Taký rybářský molo, můžeme chodit na ryby. Počkej, kudy ma se jde do té věže. Tady, to je někde dole. Na té mapě to vypadá, že jsem pod tím a já jsem vedle toho nad, ve skutečnosti nad tím. A je úžasný. A natěžím aspoň nějaký dřevo, když už jde, chodíme kolem tady. Ať jsem to říkal, že to je ten kouzelník. Jen vstup. Jen pojď blíže, doktore. Jmenuji se Razmodius. Hledač. Já nikdy nevím, co to je Arkán, tyhle. Vovko hraju kolik let
A je tam Arcane Magic jako přírodní magie? Hledač přírodních pravd? Něco takového asi. Prostředník mezi fyzickým a duševním světem. Mistr sedmi elementů. Ochránce svatého... chápeš. Chápeš, co tím myslím. Prostě jsem tady všemocný. A ty, doktore? Ty, jehož příjezd jsem již dlouho předvídal? On mě znal. On mě znal. Pojď, něco bych ti chtěl ukázat. Já moc dobře znám taky ty věci, co bys rád lidem ukazoval. Pohleď! Wow! Oh, to jsou ty malí šmejdi z komunitního centra. To známe. Už si jednoho viděl. Přece, že ano. No, to jsem viděl. Říkají si Junimos. Junimos. Mysteriózní duše. Mysteriózní duchové. Tělenství Junimos. Z nějakého důvodu odmítají se mnou mluvit. Nebo ke mně mluvit. Nejsem si jistý, proč se přesunuli do komunitního centra. Ale určitě se jich nemusíš bát. Tak to je dobrý. Co to bylo za bublinku? Našel si zlatý svitek napsaný neznámým jazykem? Zajímavé. Opravdu zajímavé. Počkej tady. Půjdu se podívat sám. Za moment se vrátím. Se teleportuje, ne? Ty kráso. Já chci taky získat takovýhle síly. Když se chci teleportovat a nechodit furt k pě... tak si klepe, tyjo. Našel jsem tu poznámku. Už si chtěl taky teleportovat k Pierrovi, koupit semena a nemusí furt chodit. Ten jazyk je podivný, ale byl jsem schopen ho rozšifrovat. No a co se tam píše? My, Junimo, ti rádi pomůžeme. Na oplátku žádáme darů údolí. Jestliže jsi jeden s lesem, tak uvidíš pravou podstatu tohoto svitku. Takže prostě, jestli jsme hippíci, tak to zkouříme asi, nebo já nevím. jeden s lesem, co tím asi myslej? To myslíš, že jsi zahradník, nebo že jsi dřevorubec? Tam šňupe ty výpary. Aha! Pojď sem. Jdu sem. A já jdu taky šňupat výpary. Můj kotel bublá ingrediencemi z lesa. Mladá kapradina. Mech. Karamel. Cože? Toadstool? To je jako žabí stolice? Cítíš to? Fuj, radši ne. Na, napij se. Nech tu esenci lesa prostoupit tvé tělo. Až mu vyhrkly slzy. A celý chudák se zelenal. Oh, mi zelená obrazovka. Oh, esence lesa. Jo, to vypadá jako esence lesa. A dokonce tady máme část lesa. OK. Tady asi varování pro epileptiky možná, nebo něco takového. Je tady možnost to přeskočit teda, což je fajn. Palec nahoru pro vývojáře. Že na to myslel, protože tohle je takový trošku lehce nepříjemný. Hmm.
Získal si sílu lesní magie. Nyní můžeš rozluštit pravý smysl svitků Junimo. Wow, ok. Můžeme rozluštit pravý smysl svitků Junimo. Tak to je super, wow, tak to jsem nečekal. Teď už jenom zjistit, co to vlastně znamená, kde ty svitky najdu a co s tím mám dělat. Ha! Ach jo. No dobře, tak jo, hele. Tohle by asi, hele, nazdar, ty mě sleduješ jas normálně. Ty mě normálně sleduješ. Jedna, dvě, tři, čtyři, no, zkazila jsem to, tak jo, tak čau. Ach jo. No, ale na to jak na... Hele, tady budeme muset možná koupit pak slepice, no to je jedno. Na to, co s těma svitkama, jak je přeložit a co vlastně znamená, jak na to se budeme muset podívat někdy příště, protože na to už teďka nezbývá čas. Takže já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video, které bylo zajímavé, díky tady květinovému tanci, ale hlavně díky kouzelníkovi, který nám teda... díky kterému jsme se vydali na takový menší trip. Zajímavý. Tak a my se zase uvidíme příště. Kde se asi podíváme do dolu. Kde už jsme nebyli. Dlouho. Tak já vám moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video. A my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.